Středočeští hasiči mají první letošní oběť špatně vyčištěného komínu. V obci Zaječov, to je na Berounsku, zemřela žena. Byla to místní dětská lékařka, která se starala o svého mentálně postiženého syna. Ten plamenům unikl. Jedna osoba byla odvezená do nemocnice, druhá osoba byla nalezená mrtvá vevnitř. Oheň v domě uvěznil 68letou ženu. Jejímu synovi se podařilo utéct. Mamince ale pomoct nedokázal. Ten syn ten byl tak jako trošku postižený jakoby mentálně. On se o něj staral. To jako všichni tady překvapilo, že se to stalo. Jarmila Eš se celý život starala nejen o své, ale i o cizí děti. Ordinaci měla v nedaleké obci Komárov. Paní doktorka, no tak starala se o moje děti. Manžel tam chodil, když byl malý, no tak tam chodil. Jo, tak byli spokojený s paní doktorkou. Paní doktorka byla obětavá, děti i rodiče měli rádi a dělala tady jako já, to znamená 38-39 let. Ještě nedávno po Vánocích s paní lékařkou mluvila maminka jednoho z malých pacientů. A paní doktorka povídala, že taky celý svátky proležela, že nastydla doma, že jí to doma netopilo. Já jsem v tu chvíli nevěděla, jako, jaký zdroj mají topení. Můj Vojta jí měl rád, no, ten ani k jiný doktorce nechtěl chodit, no, chodil tam rád k ní, no. To je hrozný, no. Podle našich informací žena zavolala hasiče, potom se sama snažila požár uhasit. Tam je nebezpečí to, že se nesmí použít nic mokrého, ta voda se rozloží a dochází tam k výbuchu, musí se to hasit suchými hasivy. Podle hasičů se vznítily saze v komínu a to je bohužel v topné sezóně každodenní problém. Za rok 2017 máme ve statistice evidováno 143 takových případů, u kterých došlo ke zranění 5 osob. Komín, který člověk používá každý den, by se měl čistit 3x ročně a jednou ročně nechat zkontrolovat komíníkem. U rekreačních chat stačí 2x ročně a 1 kontrola komíníkem. Pro televizi Barrandov, Lenka Rauerová.